No se mnou, je ti teplo? No, zrovna se nepotím. Když se mění časy, vyměňují se lidi. Tebe nevyhodili. Ale říkám lidi, ne četníci. Vy bando daremáku, vrátíte hezky králi, co jste nakradli za republiky s požehnáním císaře, budete plivat zuby. Co mám dělat já? Co bude se mnou? Bez ženy, bez bratra, bez lásky. Ty jsi mi k tomu taky trochu pomohl. Ne, v takových chvílích je vždycky jeden muž, někdy žena. Udělám si omeletu. Já vždycky vyhlédnu, když se zruším. Chceš taky? Ne, já si vpálím kulku do hlavy a pak vás oba zabiju. Vy jste homosexuál? Homosexuál? Ne, já jsem nikdy nechtěl k jezdectvu. Ale to přece nejde! Dirane, drž hubu, dej mi moje pistole a půjdeš s náma. Ty, Francisi, ty půjdeš před náma. Když ho zastřelej ze zálohy, budeme aspoň vědět, kde hrozí nebezpečí a vyhneme se. Čelem vzad! Jdeme! Jsem váš anděl stráž. Ale pozor! Mohu být také naším andělem skály!